Dopoledne, lidé Přerovský i vy Přespolní. Já vás vítám, budu vás provázet celým dnešním dnem. Tímto vám přeji pěkné počasí, dobrou zábavu a momentálně máte jedinečnou příležitost vidět nejlepší program celého dne. Ano, my jsme ho zařadili na úplný začátek a to je řazení průvodu, protože tolik chaosu už potom neuvidíte. Nech průvod vyrazí! Thank you.
takže velký potlesk. Velký potlesk skupině Markus M, která zorganizovala tento krásný historický průvod. Dovolte mi, abych teď přivítal zde na pódiu pana děkana Hofírka a pana primátora Lajtocha, kteří k vám prohovoří. Vážení přátelé, všechny vás zdravím. Jsem rád, že se společně setkáváme při této oslavě svatého Vavřince, při našich přerovských hodech. Společně s městem si připomínáme, že jsou to 10. společně slavené hody. Je pravda, že když jsem přišel před 11 lety poprvé, byl jsem trochu zaskočený, že tady se ty hody příliš neslaví ani v kostele, ani ve městě. A za tu dobu se to hodně změnilo a myslím si, že teďka ty oslavy jsou tak, jak mají být. Vážení a milí spoluobčané, vážení a milí hosté, tak jak řekl před chvíli pan děkan, vstoupili jsme do 10. ročníku znovu obnovených svatovavřineckých hodů. My dva jsme byli u počátku té myšlenky obnovit svatovavřinecké hody a tak jak fara, tak i město slavit a oslavovat tento svátek. Já si myslím, že se nám to podařilo a ten 10. ročník ukázal, i když nám letos to počasí nějak nepřálo, že svatovavřinecké hody jsou již zapsány do paměti nás spoluobčanů. Já vám přeji pěknou hodovou neděli, ať nám vyjde počasí a samozřejmě vás přeju na program, který jsme pro vás připravili zde na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka i na Horním náměstí. Pěkný den.